Mám tu karetní hru Pokémon My First Battle, neboli Moje první bitva. Dneska bychom si spolu to rozbalili, podívali se, co tam je, ukázali bychom, jak se to hraje a jaký jsou z toho moje dojmy. Ale napřed trochu kontextu. Určitě znáte sběratelské kartičky z Pokémony, no a když můj 6letý syn si je nedávno taky přinesl domů a začal je sbírat, mě zajímalo, jestli bychom si to třeba spolu nemohli zahrát, tak jsem trošku prozkoumal ty český internety a YouTube a objevil jsem tady ten produkt, nicméně nenašel jsem na něj recenzi, tak jsem si řekl, že bych ji pro vás mohl sám natočit. Ostatně já mám velice rád deskové hry, sám je se svýma dětma, potažmo i třeba s manželkou nebo s přáteli, hodně hraju a tohle je vlastně taková desková, nebo chcete-li, karetní hra, samostatná, k odehrání na 15 minut, ano, je to sice v angličtině, ale ta angličtina je tam velice jednoduchá a toho textu na kartách je minimum, takže i děti, které třeba anglicky neumí nebo neumí ještě ani pořádně číst, si to velice rychle zapamatují a sami jsme s tím neměli žádný problém. Hlavním tahákem jsou pro děti bezesporu Pokémony. Tahle ta hra se nabízí ve dvou variantách, kdy máte proti sobě balíček s Bulbasaurem proti Pikachu a Charmanderem proti Squirtlovi, ale lze to libovolně kombinovat a kromě vlastně rozdílných balíčků karet je obsah těch dvou krabiček stejný. Dá se zakoupit za cca asi 320 korun, takže i třeba taková potenciální zajímavá věc na Vánoce. Pojďme si jeden rozbalit. Tak, tady najdeme sadu karet, na to se vrhnu hned. Potom podložku na hraní, která vám usnadní vědět, co kam patří, žetonky na počítání zranění a vítězné body nebo ceny, chcete-li, a samozřejmě návod. Jak byste asi očekávali, každý hráč si vezme jeden balíček karet daného typu Pokémona a s ním bude hrát. Základem každého balíčku je pak základní Pokémon, který má modrý rámeček a bude váš startovní Pokémon, v tomhle případě Pikachu. Najdete tu ještě jednoho a možnost rozšířit ho na Raichu. Mimochodem, moc se mi líbí ilustrace, které na těch kartách jsou. Dalším Pokémonem tohoto balíčku bude Magnemite. Bude tam dvakrát s možností evolvovat na Magnetona. Pak tady najdete Voltorba s vylepšením na Electroda, který má velice silný útok mimochodem, ale musíte si tady hodit mincí. A když to nedopadne dobře, tak nedáte vůbec nic, takže je v tom i určitý element náhody a hezké mince, kterýma se může házet. Pak je tady jeden základní, trochu silnější, Electrobus, ale toho už nemáte kam evolvovat. No a dvě trenérské karty, jedna léčí za 30, jedna vymění aktivního Pokémona na lavičku. Jak vidíte, je tam anglický text, ale jakmile to dětem jednou vysvětlíte, velice rychle si to zapamatují. No a 4 základní energie. Ta s modrým rámečkem, tu budete mít na začátku vyloženou a bude vaše startovní. Druhým balíčkem tohodle toho balení je Bulbasaur jako základní Pokémon s možností vyvinutí na Ivysaura. Je tam teda jenom ten první stupeň vyvinutí, takže Venusaura tu nenajdete. Pak je tady Oddish s evolvnutím na Glooma, Exeggutor, a tady to máme pomíchané, takže Scyther je ten silnější Pokémon, který má zase nějakým způsobem tady malý text, ale myslím, že nic, co byste nezvládli, no a 2 trenérské karty a 4 energie, dohromady 17 karet, tohle bude v každém balíčku stejné. Ta druhá krabice tedy, pojďme se i na to podívat, ohnivý balíček, jehož základem je tenhle ten krásný Charmander. Ty základní Pokémoni budou vždycky stejný. 70 životů, s jednou energií za 10, se dvěma za 30, s vylepšením na přesně tyhle ty čísla. Mám pocit, že i to je ve všech balících stejný. A jak už jsem říkal, jsou navzájem naprosto kompatibilní, takže pokud si koupíte obě dvě tyto hry, můžete herně balíčky libovolně kombinovat a hrát proti sobě, což je fajn, protože to tak rychle neomrzí. Je tam prostě víc kombinací, proto i já jsem koupil oba dva najednou. Tady je Vulpix, Ninetales, moc hezká ilustrace. Magmar, jako samostatný Pokémon bez vylepšení, no, 2 trenéři, 4 energie. A pojďme se podívat na ten poslední, vodní.
Tam je základním Pokémonem tenhle ten krásný Squirtle. Samozřejmě s vylepšením nebo s evolvnutím na Vartortla. Vidíte zase 100 životů za 30, za 60, s třema energiema. Ten základní Pokémon bude vždycky stejný. Ty ostatní Pokémony se už potom v balících lehce liší. No tenhle ten je tak strašně roztomilej polivek. Ale už je trošku míň, ale o to je zase silnější. Poriver. Magikarp, ten je nejslabší asi v celé hře. Má pouze 30 životů, útok za 10. Ale můžete ho vylepšit na Garadose, který naopak má životu 160 a za 4 energie dává rovnou za 120. Takže je to taková trošičku balanc v tom vývinu. Lapras, solidní Pokémon bez vývinu a klasika. Zezadu jsou karty se zvláštním printem, který ho odlišuje od standardních karet Pokémon TCG, takže nejsou tyhle ty karty použitelné ve standardní hře. Samotná hra je pak zjednodušenou variantou herního Pokémon Trading Card Game mechanismu. A tady máte svůj plánek, na které si rozestavíte aktivního Pokémona. Máte tady lavičku, kam můžete vykládat Pokémony další a základní energii na začátku. Naliznete si 5 karet a můžete dělat 4 jednoduché akce. Vyložit novou energii jednou za kolo, vyložit Pokémona na lavičku, vylepšit aktivního Pokémona nebo Pokémona na lavičce, nebo zahrát nějakou tu trenérskou kartu, například tady ta vám umožní vyléčit 30 zranění jednomu Pokémonovi. Pokud ji nepotřebujete, nemusíte využít a necháte si do dalšího kola. No a na závěr zaútočíte na soupeřova Pokémona podle toho, kolik máte energií. Já v tuhle chvíli mám energie 2, to znamená, že můžu využít Electroball a dát tak soupeři 30 zranění. Na hrom za 3 energie zatím ještě nemám, třeba se mi poštěstí v příští kole. Dám mu tedy 30 zranění a teď bude na řadě O. Na začátku každého kola si pak líznete jednu novou kartu, kterou můžete zahrát. Takto se nějakým způsobem střídáte v kolech. Ve chvíli, kdy porazíte soupeřova Pokémona, je vyřazen ze hry a vy získáváte jeden vítězný žeton. První, kdo získá 3 vítězné žetony, tak vyhrál. Jak jsem už řekl, hra je to velice svižná, takže ji odehrajete kolem 15, maximálně 20 minut, podle toho, jak se jedné straně daří víc nebo míň. Hra dokonalá to rozhodně není, trošičku trpí problémem výhody prvního hráče, jak už to o některých karetních her bývá. Je to dáno tím, že ty mechaniky z skutečné Pokémon TCG hry jsou opravdu hodně zjednodušené, ale zas na druhou stranu myslím, že to ukazuje všechny podstatné mechaniky té hry a její základy. A no, co vám budu povídat? Můj syn má rád Pokémony, takže tuhle tu hru teď vytahujeme doma poměrně dost často a mě to nějak zvlášť nevadí, protože vím, že je to rychle odehraný a je to zábavný. A jestli máte třeba rádi deskový nebo karetní hry podobně jako já, tak mi napište do komentáře, jestli se vám tohleto video líbilo a jestli byste chtěli víc podobných, a nezapomeňte dát odběr a lajkovat tohle video.